všichni bychom tak rádi věděli, kdo jste a co se vám to vlastně přihodilo. Nesmíte se tvářit tak ustrašeně. Ale to je hrozná věc. Hleď, aby byla co nejdřív z domu. Nebo kdo ví, co se ještě stane. Taky bych byl rád. Co nejdřív. Nebo bude za chvíli poklidu a pořádku v domě. Co ti káč? Že tu nebude klid. To já pořád říkám. Já jsem Balvínová, abyste věděla. Balvínová. A jste v Býtově, v bezpečí. Nemusíte se ničeho obávat. Můj bože. Tak přece jste se probudila. Nevíme o vás nic. Přišla jste k nám jako neočekávaný host z neznáma. A přece moje matka a já jsme tak rádi, že vám můžeme pomoci. No, promluvte přece něco. Co? Vy nemůžete mluvit? Jen spěte, má milá, spěte. To vás posílí. Však mi se už nějak dohovoří.